V těchto dnech již probíhají přihlášky na lekce a kroužky, které pro vás chystáme na nadcházející školní rok v Městském kulturním středisku Klatovy. Připravujeme opět mnoho rozmanitých zájmových činností, a to pro všechny věkové kategorie. Najdete u nás mimo jiné mažoretky, dětské taneční skupiny, kondiční cvičení, kurzy paličkování, tancování pro dospělé. Velkou oblibu si získal také nově otevřený kurz sebeobrany a mnoho dalších. Více informací a přihlášky naleznete na stránkách www.mksklatovy.cz. Přejeme všem krásný zbytek léta a těšíme se na vás.